Čus, já jsem Guáš, jenom zdravím u dnešního dalšího videa a je to po dlouhé době video ze hry Geometry Dash Light. Doufám, že vás to zase, doufám, že jste se mezi tím nenudili, když jsem to natáčel, tady si dáme. Dobře. Já jsem si totiž smazal a pak už mě to nebavilo a nevím, už to mám 2 týdny. Tady jsem si už dal několik levelů. A teďka tady mám před sebou Can't Let Go. A můžeme se pustit do toho. Dobře, já si nasadím svoje hrací sluchátka, abych slyšel hudbu. Zvuk. Super. A můžeme jít. Dobrý. Nevím, jak mě budete slyšet, já mám sluchátka. Nebudu u toho mluvit, aby jsem se zase nezabil. Ale někdy vám to okomentuju. A neva, jedem dál. Doufám, že vás zase tady ty Geometry Dash Lightka budou bavit. Mě to taky baví. Sice mě někdy přeskočí jenom trošku maličko, ale víte, hlavně z těch reklam mě přeskakuje. Sliteriu už asi nebudu točit, protože mě nebaví. Nevím co všechno. Pořád to vypadávalo, takže když jsem to zapnul, tak se to hned vyplo. Nic jsem nemačkal. Tak jsem si to smazal. Sliteriu vás taky bavilo, možná si ho ještě někdy stáhnu, ale teďka se zase tady budem věnovat Geometry Dash Lightku, jo? Tak jo. Super. Doufám, že se vám tyto videa líbí. Dejte tam teďka hned odběr i like, prosím. Sdílejte mezi své kamarády, protože to velmi potřebuju. Sdílejte i kanály Aidam, Ondrus Official Game CZ 2005, Embelius TV, protože díky tomu jsem taky získal ten nápad, nebo omlouvám se ti, že jsem skopíroval jedno video, který je, jak si stáhnout písničku, omlouval jsem se mu i v tom videu, takže nevím, jestli na mě nebude naštvaný, já se ho zeptám ještě i jako normálně z očí do očí. A jdem na to dál. Prostě my to dáme a já tady tu hru nepřestanu hrát, dokud nedám úplně všechny levely. Tak, to bylo tak. Super, zatím to je dobrý. Dobrý. Pořád v klidu, dobrý. Nebojte se, vůbec nic, jakoby, nevím, proč by jsem startoval hned, tak hezky v klidu. Tak, jedem, super, hop, hop, pozor, super, hop, dát si pozor. Hop, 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 jo, dobrý, hop, přes, mě už, nevím co, dobrý, skurník, dobrý, pořád jsem, v klidu, super, dobrý, už, hurá. Konečně, jo, super,
Mě už to nebaví. Tady to. Ne. Proč? Jak bude víc na tomto videu víc jak 6 like. Další díl. Geometry Dash. Pak bude víc jak 8. Víc jak 10. Jo. Jo, super. Úplně suprový, ne, to piano nechci. Vypadni z toho. Další. Kdo si vzpomíná na tady kolo, bylo to poslední video Dráha Číňanů. Pamatujete? Ne, tam na tu muziku, já ji mám totiž ve sluchátkách. Já mám svoje hrací sluchátka, který mám teďka poprvé na videu. No ono to není vidět, ale mám je na sobě. A tam poslouchám tu muziku, aby mě bylo slyšet. No ale vy mě taky neslyšíte, protože tam mám ruku, já už k tomu nebudu mluvit. A budu se soustředit na hru. Ještě 3krát a pak už to video končím. Konečně dobrý. Ne. Naposledy. Já musím dotáhnout nejdál. Je a stalo se. Ne! Takže mimochodem příští díl zase budeme tady ten level, kde už mě hrabe Takže doufám, že se vám toto video líbilo. Určitě nezapomeňte dát like, sdílejte mezi své kamarády a tak dále. U dalšího videa čau.